Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jiří Spour. Spoure, jenom stručně, vy jste začínal jako ajťák. Ano. Že jo? A dneska ale to už je minulost, protože to, co dneska děláte, je speciální věc, v podstatě práce na vlastním vynálezu, a tím je elektrický kočárek. Řekněme to tak. Máme ho tady, že jo? Doufám. Prosím vás, přivezte nám ho. Už ho vezou. Dobrý. Tak, pane Spoure, že bychom šli k tomu. Dobrý, díky, já už si ho obstarám. Tak, tady máme elektrický kočárek. Mohli bychom to jenom stručně projít jako informačně, aby jsme věděli. Čili, já když se ho dotknu takhle, tak on už jako si... Musí se zapnout. Aha. Já jsem si říkal, to nemá vůbec žádný efekt, jako, ale budu to tajit, protože to svítí. Byl byste tak hodný, zapnul ho teda, jo, to budete laskav. Jo, jo, už na mě bliká. Tak a teďko, když se ho dotknu, jo, tak on si opravdu jede sám. Prosím vás, a teďko třeba do kopce, kdybych s ním chtěl jet, tak přidá, nebo jako on má standardní... No, funguje to tak, že... Vám samotně ten kočárek nejezdí, vy no musíte chápu. Tlačit, ano, jinak by vám chápu. Mohl ujet. Takže já by mě dítě, samozřejmě. Tak, tak, já ho teda takhle pozvednu, ať vidíte, jak to funguje, a začnu tlačit do toho kopce a on se rozjede. No dobře, ale to on má nějakou standardní, jako, co si... Musíte do kopce. Vy myslíte, že nepoznám, kdy jedu do kopce? To bych mě se zajímá, jestli on do kopce přidá, nebo furt dává stejný výkon. Funguje to tak, že vy máte v tom madle, které držíte, tlakový senzor. Mám tam tlakový senzor. Je tam tlakový senzor, věřte. To jsem chtěl vědět, no. Dobře, otáčet musím sám zatím? Zatím ano. Proč? To jste nemohli jako udělat? Já si to zapamatuju, zapíšu a no pak ne, že zatlačím jíst doleva a pojede doleva, ne? No tak dobře, může. Tak není to vychytaný, ale to... Teďko další věc. Co ještě to? Máte ještě nějakou jinou funkci, než to takhle jako jedno? Houpe to. Prosím, a mohli byste mě to ukázat? Vydržte. Jo, takhle. Takhle. Jo, takhle. A ještě teda jedna věc, dá se to zpomalit, ještě můžete... No to je dobrý, a prosím vás, má to pojistku, kdybych to třeba dva dny zapomněl? Abych neměl místo dítěte tvaroh potom. Tak... Po 15 minutách se to vypíná. Po 15 minutách se to vypíná, jo. Třeba... Ona taky to má baterii a může dojít, že jo, časem. Teďko, jak je to s tou baterkou? Ta je tady v tom válci, ne? Tady je v tomhletom válci. Tam je ještě jeden válec. Teď to tak jenom přidrbává, nebo co? Já to zase vypnu takhle. A dá se dítě položit? Dá se dítě položit. Jo. To samozřejmě do polohy ležmo. Máme tady Huga. No přineste nám Huga, to je pes, ale zkusíme ho místo dítě. Můžeme to dát takhle. My si tam dáme Hugoušku, počkej. No, pan tady udělal kočárek, tak my si ho tady vyzkoušíme. Tak. Tak. Chcete ho pohoupat? No, tak dejte mu houpání. Nezblázni se, nebude z něho tvaroh. Se vás, to je showbiznis, zkoušenej showbiznisový pes. Bude houpání, víš? Konečně, no. A? No nevadí mu to. Ne, jemu se to líbí. No ale teďko třeba... Je nějaký znepokojený. Tak já mu to zpomalím. Dejte mu pomalejší. Hugoušky. No vidíš to. A už tam nechce.
To bu koup. To mu. No a teď druhá věc je, má to nějaký limity, nosnost nebo tak. Můžu s tím zkusit popojet takhle? Možná. Možná to po něm bude trošku cejtit, ale... Já vám to pošlu... je stejně prototyp, já ne? Vám pošlu fakturu potom. Ne? Tady neprť, ty. Ale... Takže takhle si můžu udělat to a dá se to pak složit nějak víc? Samozřejmě, ale to... Chcete to ukazovat? No to jo, to je důležitý. Že jo? I srdcem? Počkej, ne, já Hugo už kadám pryč. Pojď, Hugo, tak běž. Tak ještě možná důležité je říct, že to, ta baterie je vyndavatelná, výjímatelná z toho. No. Je umístěna tady v tomhletom prostoru. Všude to můžu mít náhradní a sebou. Slouží to samozřejmě jako powerbanka, takže z toho můžete dobíjet telefon. Jo, že odepnu mu houpání a dobiju si mobil. Přesně radši. Tak. Nebo je tam ohřívačka jako příplatková výbava na je... kojeneckou stravu. Jo, na mlíčko? No, přesně tak. Je, to už vidím ty nerváky. Já ti to ohřál, ty to nepiješ, baterka v čudu, hele. Jo, takhle se to dá dát takhle pryč. Jednoduše pryč. No a tohle, kdybych to chtěl dát do auta třeba? No, tak já jsem čekal, že se zeptáte, tak já vám to ukážu. Jo, vy na každou otázku řeknete, že jste jí čekal, to je jako zajímavé. Sundat kolečka. Jdou taky, jo? Samozřejmě. To nebudem teď sundavat, a jdou, jo? Samozřejmě. Ale druhá věc, aby to, jste to testovali třeba v kopci, v terénu a tak? Samozřejmě, i v zimě, a jak jste to sněhu. Testovali? Dali jste tam skutečně dítě? No tak upřímně řečeno, ze začátku jsme z toho měli obavu. No bodej, no ze začátku takže ne. Takže jsme jezdili s 10-kilovou činkou, zabili jsme virtuálně několik dětí. Ne, to chápu, ale teďko ale v poslední fázi už tam byli. V poslední fáze už jezdili děti. No a třeba když je prudkej kopec a velmi slabá žena, vyjede to s tím? Prudkej kopec, velmi slabá, to záleží, co je to prudkej kopec a jak slabá ta prudkej žena kopec je, asi no. Takhle vojele krpá. Tak to nevíde ani ta slabá žena z kočárku. Jo, vy vycházíte z toho, že... Ne, no tak ale, jako, jestli jste to zkoušeli, zkoušeli. Ten efekt toho, tak on je to vlastně něco jako elektrický kolo. Přesně jo? Tak. Akorát musí se toho člověk dotýkat a trochu tlačit, aby to jelo. A to je, tak na kole taky musíte šlapat, abyste jel. Jezdí to 7 km v hodině. No a co když já chci rychlejš, jako? To jako... Mušusku, jste nějaký jo, nervózní, nebo co? Ne. Já jsem měl strach, jste zmizel za ten roh, jestli ještě přijdete. No, mě zajímají terény. 39,900 to stojí, tak... Hele, můžu si... Můžu. Já udělám takzvaně Eisensteina, zkusíme si Potěmkin, jo? Já to takhle pustím po těch svědech. Ty jo. No a co tohle, tomu nebude vadit, ne? Doufejme. No že jste udělal... No, doufejme. Já? No ne, tak je to kočárek, ne? Jako, že bych s dětma jezdil jenom po rovině, tak to nebo... zkuste, nebojte se toho. No a teďko? Co když ho chci tahat nahoru starou klasikou, jako? Jde to. To dítě to možná nepřežije, ale kočár drží. Ne, to je dobrý. No tak to je dobrý. No tak... Český vynález, jsem na to hrdej. Přesně tak. Vám gratuluju. Měl byste se dát dohromady, jste takový roztěkanej z toho. Protože je tam potřeba dodělat pár věcí. Měl by tady být malá kamerka nebo něco? Na selfiečka? Jo. Videochůvíčka. Tohle by mělo být zevnitř zelený. A proč? Aby se na to dalo dělat jakýkoliv pozadí potom. Green screen. Jo, takhle, naklíčovat jakoby jakýkoliv. Takhle, že si dítě udělá selfiečko a vy doma doklíčujete něco a pošle to babičce rovnou z toho. To nemá Pecka. Mail zatím? Až to bude aplikace, tak to bude mít mail. Až bude aplikace, tak si udělá selfiečko, vám to pípne, Jiřík udělal selfiečko. To má green set, vy tam prdnete, že jste s ním venku, přitom je doma v pokoji, v kočáře.
pošlete to babičce, ta je šťastná, že táta je zítěte u vody. Co ještě? Mně už nic nenapadá. Dítě. Jo, že by dodávali i dítě? Já jsem se trochu bál, že řeknete, jako. A vy máte děti, pane Spoudu? Mám dvě, no. Vy máte dvě děti? Ano. Ale už odrostlejší asi, ne? No, bohužel odrostlejší, respektive já jsem na to přišel v době, kdy už ta mladší dcera byla mimo kočárek, takže mě to nepotká. Ale já to bohužel jako nebudu využívat. A proč, jako? Až pro vnuky. A proč? Jako vy nebudete mít třetí dítě? Zeptejte manželky. A co, ona je nějaká rezolutní v tom? To nevím, jestli je rezolutní, a ale... To ona říká? Nějak zatím jsme se k tomu nedostali ještě. A o tom se nemusí jako mluvit. Já vím, no. Mám dvě ty děti, tak... No co je, no? Stačí, ne? Já vím, pro děti má... není nikdy, já vím, no. Ale... Děti jsou květy života. Mě jste stačí... se bavil s paní, když měla blbou náladu? Ne, mně stačí dvě naše květy, co máme, to... Ale neříkejte nikdy, že vám to stačí. Pak si to při čtvrtým budete vyčítat, že jste takhle mluvil. Už na začátku. A vy mluvíte z vlastní zkušenosti, že jo? To bylo máte, taky... myslím, čtyři, že jo? Já mám čtyři, no, ale někteří přišli sami jako... To je zase jiná zkazka, ale... No, já si myslím, že vy byste měl mít taky miminko pro to, abyste ho v tom odvozil, že jo, jako zakladatel, aby jsme mohli mít ty fotky zakladatel a jeho děti ve vlastním kočárku. Já to zkusím doma probrat. Ale... Když tak já to s paní probrat. Jiří Spour! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady divadlo Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.